Taky, no, opoždění chtěli dát ještě dárek narozeninám. To máš ještě? No. Ale pak to se to tam bude. To jsme ti udělali. Ať nás máš všechny pohromadě. Děkuji. Někam musíme vybrat pořádný místa. Ať to máš pořád na očích. Babičko, všechno nejlepší. A ještě teda od babičky Tady máš od babičky Jiřinky. Babičky Jiřinky, Honeček, no pro štěstí. No a ty poděkuji Vernice za to, to já jsem Verce to teda zařídila, to je teda to No, jo? Dívej na ty kukace. A tady. No? Mami, kde jste to pozbírali? Ještě ne, to si nemožné. Dívej, s holkama naroste. Před barákem ještě. Jaký prdělci mají. A tady dívej. Všichni tam jsou. Jo, kdyby se dělili. Ono je to těžké, je to Tak to musím tady.